Dneska vás vítáme u dalšího videa a se mnou je tady Mates. Čus. No a jdeme si zahrát, kdo bude nejdýl ve vodě. No a je to úplně stejný, jako kdybyste, aby do to udržel nejdýl nespát. Tohle, já už jsem tohle jednou hrál a vyhrál jsem jedno kolo. Já to hraju úplně poprvé. Já už ne, ale podnikala to hraju. Sorry, že se to řekl blbě. Jo. A teď si jdeme zahrát další hru. Teď mě tady strká. Ty tady strkáš, kámo. Ty. Plavu. Paš. Tak. A můžeme se strkat a když plaveme, tak nám to ubírá samozřejmě víc. Pardon, ale kámo, mě tady To je žralok. Tady byl. Co? Jo, aha. A mohl bych si tady koupit samozřejmě nějaký koníky. Ale já nevím kdy. Já pašlu tohohle týpka. Pojď sem. Yes. Ještě jednou. Yes. Já zavřu. Jo, sakra. No. Že by jsem si něco koupil. To je zajímavý tlačítko. Tak to koupím. Tak. No. Jak jsem zemřel. Sound effect. Uf. Úplně stejný. Počkej na strejdu. Ne, nejsi žádnej strejda. Jsi nějaký v pyžamu. Jo, máš pravdu. Schválně kdo z nich zemře jako první. Já si. Jo, aha, dole ještě taky holka. Hej. Ale podvádí. A jo? Kolega si může dělat, co chce. Ale tam ten týpek asi vyhraje. Jo, vypadá to na něj. Jo, on pašne. No, vyhraje. Ne, ještě ne. Jestli si samozřejmě nic nekoupí. Jo, vyhrál. Ta holka byla butá. Dobře, on. Co děláš tady? O. Má mě pašla, dělá si srandu. Já si můžu koupit bublinky jako. Au. Teď někdo sebral minus 15. Oh, shit. Já to vyhraju. Jo. Sem. By to bylo férový. Vedl do prku. Lobby. Jdu se dívat. Jsme tam jenom 2. Jo, jste? No, ale ona chce vyhrát. A tak dělej, co můžeš. No, vyhraješ. No!
Proč tam si bez toho pyžama? Ti bylo horko, že jsi to sundal? Jo, bylo mi horko. Ale proč divně to? Jestli chcete na tomhle videu dát udělám další video z tohohle Kolik lajků? z tohohle plavání, ale musíte dát aspoň tak 5000 lajků pro další video. To nepůjde. No, tak. Co? Máš? Mě to ubírá tak rychle. Já zemřu. Zemřel jsem. Zase. Ach jo. No, já se budu dívat. Jo, aha, druhá výhla. Já, proč? Já to nějaký zbagli. Tak počkej, já se zkusím odpovědět a Ne, nech to. Co je? Ale proč mě to tam ukazuje, že jsem bez toho? Chápeš? No pojď. Já to potřebuji lípnout a zase to. Proč? Protože, koukej. No. Sorry. Ne. Dělal si ztrátu. Dopadně to hodil. To byl ty Baker's Boy. Letíčku, ale Musím ho pašnout. Je, dole. Ještě jednou. Tak. Jsem mrtvej. Ach jo. Tak se dívám. Kde seš? Je tohle. To dáš, pašni ho. Jo, vyhrál si. No ještě jeden. No jo. 2? Ne. Jo, poslední. Ne. Ty jsi to nedal. jak to naštve. Já. No. Sandá má to už 3. výhru. Já mám třetí. Ne, máš 2. Mám 3, tak si Co? OK. no, ale tohle ty To bys ukončil video. Ne. Už. Jas. Poslední. Ne, já to nedám. Dělej, rychle, kódníky. Rychle. Ne, zemřel jsem. Ach jo. No.
Pro tohle video by bylo všechno. Dejte like a odběr a po další video a čus.